Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a dneska se společně podíváme na stroj AT-15, uh, Osvědčkový tech který britský TDčko uh, v linii v na Dead Staru. Tenhle ten tank se ještě u mě na kanálu neobjevil a to z jednoduchého důvodu, já jsem ho nehrál, já jsem uh, linii na Dead Staru jsem si už těch XL zpátky nechával přeexpit. Uh, nehrál jsem... Takřka v podstatě vůbec ty tanky stílené, protože prostě já nemám rád pomalé tanky, nevyhovuje mi playstyle těch ATček a není to nic pro mě. by Wargaming se v posledním peči rozhodl, že dá AT15 největší DPM -ko na týru. Má přes 3900 poškození za minutu. Uh, buffly, Bafly, Alfu ze 190 na 225, reload 3,4, to znamená, že to je fakt naprosto nesmyslný, jak strašně rychle vy jste schopný cokoliv vypnout, nebo prostě cokoliv sfarmit, je to, je, je to hrozný kladivo. Um, byla to asi moje čtvrtá bitva s AT15, uh, dostal jsem jednou v noci prostě chuť zahrát, vyzkoušet si to Buffly DPMko. A je to opravdu neskutečný kladivo. Předtím, než se podíváme na tuto velmi zajímavou bitvu, tak bych chtěl moc krát poděkovat všem membrům, děkuji moc krát, guys, za podporu, za to, že se vám líbí můj content a že mě podporujete v tom tvořit dál a více a častěji a kvalitněji. Pokud byste i ně, někteří z vás, nečlenů, chtěli podpořit tenhle ten kanál a odemknout si tím zajímavý výhody pro sebe sama, tak rozhodně můžete podpořit, zakoupit členství. Odkaz na členství naleznete v prvním. Uh, nebo v popisu vydá hnedka první odkaz. Rozkliknete, rozkliknete, dozvíte se všechno. Uh, v popisu videa taky najdete můj Discord a Instagram, kam se rozhodně můžete připojit, ať nic nemyslete. Uh, jako třeba tuhle tu bitvu. Je to na pouštní řece. No, ta mapa se dřív jmenovala Pouštní řeka, já ji prostě budu říkat Pouštní řeka už asi do konce svých dnů. V osmičkovém matchmakingu, čtyři osmičky na každý straně. No a já mám velmi pomalý tank a ta 15 jezdí 20. Nebudu se tím pádem nějak složitě vydávat do pouště, doprava, zůstanu někde tady ve městě. Možná se pokusím supportit je ty své Heavy Neking, Tigra a KV4, kteří jedou doleva. Oba teda i, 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 i ty i KV4 z děla, To nevěstí nic dobrýho No a já tady budu mít tady tu pozici, budu čekat, jestli se tady objeví nějaký nepřítel. A uh, zatím teda, zatím teda, se tu nic neděje. Tenhle ten, tenhle ten tank, mimo to, že teda je velmi pomalej, má velmi OP dělo, který má ještě ke všemu brutální odměr do stran a 10 stupňů gen deprese, tak máte i docela slušný armor. Uh, není to jako, že prostě odsingáte úplně všechno, ale hráči, kteří neví kam vás střílet, nebo například nějaký sedmičky, kteří nemají pené, tak je to bude velmi bolet. Uh, tady King, King Tiger, já jsem si nahodil Adro, bo, trekl jsem si ho, bohužel, on měl opravy. Takže tady to Adro trošku vyjistnul, ale vidíte, že s Adrenalinem reload 2,9 s alfou 225, to je naprosto šílený. Vidím tamhle def, uh, Mark Defendra, který, který, píkuje, uh, dávám mu jednu ránu, zkoušel jsem ještě druhou, jestli tam bude stát, uh, nestál. Uh, naše heviny teda pušujou to Tigra, to znamená, že já bych se teďka měl, uh, měl rozjet, jim pomoct. King Tiger píkuje, nebo respektive couvá, takže já mu tady dávám hned ránu. Bohužel opět nestíhám druhou, takže uh, mám stále zatím pořád jenom dvě rány. Ale nebojte, ono se to ještě, ono se to ještě změní. Uh, Napravou se tady na mě směje nějaká je strojka. Uh, já teďka ale nechávám je strojku je strojkou a dávám si ještě ránu do Tigra s tím, že náš King Tiger dopíná. Uh, Emil bouncuje, já mu vracím ránu, no teďka jsem začal být docela hodně greedy uh, po té IS-3. Defender do mě bouncnul jednu ránu, já tady dávám Emilovi nějaký hity. Bohužel tahle rána neproměnila. Uh, ta, ale Emil měl tady špatnou pozici, spotl se už v podstatě je hnedka mrtvej, takže to nezahrál úplně dobře. Skoro teďka 3 1 a 12 damage, vypadá to, že ta bitva by měla být relativně safe. Ale... Počkejte, jestli ta bitva bude ještě, ještě uh, zajímavá. Tak, je strojka. Já mám uh, reloadnutý Adro, on do, mě teda bohužel probíjí, ale teďka uvidíte, jak se ta is 3, nesmyslně rychle rozpadne. Típek byl full HP, ten tigrý dal jednu ránu, ale prostě jako z týpka nezbylo vůbec nic. Za, za třeba, nevím, 20 vteřin se týpek z full HP rozpadl prostě. Šílený. 2400 damage, score je 4-2. A oni mají ještě, oni mají ještě Cent Defendera. 28 Defendra a Anihilátor. S tím, že my máme teda mě, to, ty Heviny a 25 a Tigra. No, já teďka teda s uh, vypětí všech koňských sil, který tady ten tank má, tak uh, jsem se rozhodl zamířit do pouště zkusit sfarmit toho, toho Defendra. Bohužel vidíme, že nepřátelské Full HP, Skoro Anihilátor a 28 Defendra, tak pušnuli naše město a zabili nám dva tanky. Takže tady podle, podle 44 jsme teda boty, nevadí. No a annihilátor tady najel do pozice, kde já ho můžu beztrestně střílet, takže já to hnedka využiju. Tady si ho trekuju, on má bohužel opravy. Ale ta 28 píkuje, bohužel mě tady nevychází reload i se zaplem adrenalinem. A v tuhle tu chvíli ten enemy tým otočil, už je to, už je to 4-5, naše 44 píše Lost Idiot. No, tak uvidíme, jak moc velký idiot zase v této hře klasicky budu. Je teda zajímavý, že vždycky prostě v těch nejvíc intenz hrách, kde prostě tu hru potahám já, tak jsem ten největší idiot. No, nevadí. Dávám tady nějaký rány Defenderovi. Emil tady píše But We Won. A jsem si jistý. A bohužel mě tady začal klipovat do boku ten Defender. A teďka uvidíte, prostě dělo to APčka. Nejenže vy máte DPM, -ko, odměr, depresi, buj víc co všechno, penetraci, vy, jste ještě, vy máte ještě to dělo strašně přesný a s malou disperzí. Takže já jsem tady snapshotnul kopuly toho Defendra a tady bohužel jsem ho, jsem ho teda bouncnul, v tuto tu chvíli už teda zůstávám sám, je to koloban situace. No a já mám teda nabitý CRK, protože potřebuji probít a tady jsem teda missnul bohužel čekám, až se spotnou nepřátelé. Defender se spotuje a mě tady prostě použil, znova potrlí děl. Už mám jenom sedm cérek. už mám jenom sedm cérek. Naštěstí mi vyjde tady ta rána na kopulku. Velikánský štěstí, velikánský štěstí. Je to teda můj druhý kill, už mám 3800 damage a vidím, že ten anihilátor kepuje. Anihilátor kepuje, já se probím ho, on do mě probí jednu a už mě tady Uh, Neil McLeod na a 28 Defender. Uh, mě tady bohužel jsem teda nějak netrefil dvě rány. Třetí, jo, on mi jednu dal, druhou Takže Teďka má už jenom poslední náboj v zásobníku, to jsem si stoprocentně jistý. Uh, dávám tady ještě ránu, on je bamcuje, takže neproměnil do mě ani jednu. Já opět misuju, mám poslední CR, i když uh, 28 Defendera bych do kopulky neměl mít problém probít ani APčkem. Bohužel mi jsou i to poslední cérko, tady je podle mě nějak špatně udělána textura přes tu dunu, protože jsem prostě čtyřikrát nebo pětkrát snad zakrtkoval Ale naštěstí, naštěstí, naštěstí toho Defendera dopínám, to je, že si zajišťuju Válečníka, to znamená čtvrtý kill, 4400 damage, 2k na cinkáno, Ale asi to nejdůležitější z této bitvy, tak je ten koloban A Myslím si, že velmi zajímavá bitva, myslím si, že velmi zajímavá ukázka toho, jak je tenhle ten stroj šíleně OP Uh, je to sice situační tank, prostě když máte rychlou bitvu nebo se nedej bože rozjedete na špatnou stranu dění na bojišti, tak si nezahrajete vůbec. Ale pokud máte proti sobě trošku loupáky, nějaký heviny, který můžete sfarmit, tak je to neskutečný kladivo. Bylo to MK válečník Kalibr, uh, Ocelovka a Kolobán, 1478 Base Expo. Uh, moje Asi první Mko s ATčkem. Ten tým tak nějak nic moc nezahrál, ten Tiger něco málo hrál, ale jinak to byla 0-0 nic. No a, a tak, uh, AT-15, neskutečně OP tank, pokud jste ten tank expili dřív a chcete si zkusit něco fakt zajímavého, tak se můžete určitě koupit zpátky, uh, těch 3000 dp nebo kolik to má, opravdu stojí za to, uh, můžeme se na to ještě podívat v garáži velmi, velmi rychle, AT-15 a 3938 dpm. To, to, je naprosto šílený. Takže tak, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, jestli se vám tahle ta bitva líbila a váš názor na AT15, pokud jste ji hráli nebo s ním máte nějaké zkušenosti a mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování tohohle videa. Nezapomeňte čeknout popis, kde najdete všechno potřebné a budu se vám těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.